touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka a v dnešním videjku si ukážeme dva replaye s tady tímhletím krasavcem. Dneska to bude Karo a má to jednoduchý důvod, protože Karo dostalo teďka v patchi 10.0 naprosto obrovský buff. Říkáte si, že jste neslyšeli o žádném buffu Kara? No, neslyšeli, protože ten buff byl nepřímej a samozřejmě mluvím o tom, že máte nabito na začátku bitvy. Karo je stroj, který ze tady toho reworku benefituje úplně nejvíc a je to daný tím, že Karo je notoricky známý tím, že jeho největší problém jsou právě reloady a začátky bitvy byly disky pro Karo nejhorší, protože vaše první rána se nabíjí 21 vteřin a nabít celý ten zásobník vám trvá nějakých 40. Bývaly bitvy, nebo stávaly se bitvy, když bitva trvá minutu a půl a vy máte nabitý vlastně plný zásobník až ve 40. vteřině, tak se s tím Karem fakt třeba stihli jenom jeden zásobník a byl konec bitvy, šmitec a prostě nešlo nic. Teďka máte plně nabitý celý zásobník, je to obrovský buff pro Karo, protože vlastně úplně od začátku bitvy můžete rovnou hrát a fungovat. Podíváme se dneska na dvě bitvy a obě budou na dolech, což je mapa, kde celkově takhle zásobníky benefitují úplně nejvíc. Karo benefituje úplně nejvíc ze všech tanků a doly jsou mapa, kde dokážou tanky nejvíc benefitovat z toho, že mají nabito na začátku bitvy. Právě kvůli tady tomuhle. Před patchem 10.0 bych nikdy si tady nemohl dát 11 damage úplně za free takhle v první půl minutě bitvy. Před patchem 10.0 bych teďka ještě takových 7 vteřin nabíjel a až pak měl teprve nabitý plný zásobník. Samozřejmě v tomhle patchi jsou taky huge tanky jako TVPčko, Minotauro, Padebéčko, celkově zásobníky nebo tanky, který nabíjí fakt dlouho, ale většina tanků nenabíjí tak dlouho, aby jste nestíhali nějaký nástřel, možná tak stára. Převážně z toho benefitují právě ty zásobníky, který nabíjí 20 a plus vteřin. To znamená TVP, Padeb, Karo, Krán třeba i a takovýhle stroje. No, takže k bitvě. Já mám tady celkem agresivní pozičku, čekám, co se bude dít, snažím se tady trefit kopulku TPčka, což není úplně nejjednodušší, protože dělo Kara není zas tak úžasný. Snažím se tady se schovat, aby na mě to TPčko nemohlo, přece nechci držet HPčka. To Karo má strašnou sílu v tom, že vy když držíte HPčka, tak máte v tom zásobníku prostě 4x380. Efektivně 3x380, protože vy z pravidla nechcete střílet tu první ránu. Proč? Protože nabíjí ta první rána 21 vteřin a jakmile vystřílíte tu první ránu, jste na víc než 20 vteřin kompletně absolutně nepoužitelný. Takže chcete střílet maximálně ty tři, tu čtvrtou jedině, když vám to třeba má zachránit život, nebo na konci bitvy, nebo v nějakém fakt jako úplně ultra důležitém případě. Rozhodně teďka nebudu střílet čtvrtou ránu do TPčka, abych nabíjel 60, abych nabíjel 20 vteřin. To nedává smysl. Takže já teďka rotnu, vidím tady E100, která je tady osamocená, fajtí ho jenom tady to naše Minotauro. Takže já jsem si mezi tím přebil zásobník, no a najíždím na tu E100, jedna rána. Karo má teda 3,5 sekundy interclip, což je balance faktor do jistý míry, ale člověk si na to zvykne a už to ani jako nepovažuje za nevýhodu. No a teďka, když já jsem se už bál, že dostanu ránu, tak jsem se schoval, dobil jsem si další, bohužel jsem tu ránu stejně dostal, protože jsem píkl nejspíš předním kolečkem, jak totální pepegáč. No a opět, nechal jsem si poslední ránu, nechal jsem Minotauro vystřelit tu jeho poslední a díky tomu já už mám teďka nabitý dvě a než dojedu zpátky jsem vlastně pod kopec, tak už budu mít nabitý celý zásobník. Jakmile nenabíjete tu první, tak třetí a čtvrtá rána se nabíjí fakt rychle. Samozřejmě největší DPMko máte, když střílíte právě jenom tu poslední ránu, ale kolikrát je fakt efektivnější vysypat ty tři a nabít si. Takže tady jsem si dal tři rány do té E4, už mám 5500 damage a pokud se ptáte, kde jsem těch 5,5 vzal, tak já taky nevím.
To je právě hrozná výhoda kara, nebo strašně silná vlastnost, že damage s tím karem skáče strašně rychle. A pokud dobře manažujete ten zásobník a máte delší bitvu, tak jste schopný s karem strašně, strašně moc tahat bitvy. Což právě uvidíte taky i v té druhé bitvě. A ještě mám pro vás nachystaný nějaký replay s karem, který jsou taky hodně, hodně late gameově zajímavý, takže na to se můžete těšit. Takže první bitva 6000, necelých 200 damage, 1000 assist, MK High Calibre, celkem příjemná hra, přes 270 tisíc zárobek, čistýho to bylo nějaký 226 a skoro 1700 base expo. Pěkná hra po damageový stránce. Tady ta druhá hra bude po damageový stránce ne zas až tak zajímavá, ale po průběhový stránce bude o něco zajímavější, a to hlavně tím late gamem. Takže je to úplně stejná strana, opět same old story, já díky tomu, že mám teďka prostě karo, že nabitý, tak můžu odchytnout toho leoparda nebo standarda, pokud se budou pokoušet jet na kopec, což je právě strašně silný, když takhle potkáte třeba i tanky, který můžete probít do boku, karo má 515 na héčku, nebo 515, prostě má hrozně moc na héčku, a no bude to bolet, tady toho leoparda. Takže jedna rána, bohužel teda nepadl tam žádný track a zvládli projet oba nahoru, teda ještě s tím Fávem. Fávo tady píkuje, bohužel špatná rána z mé strany, mohl jsem si možná trošku líp zamířit a tady proti tomu Fávu nechci úplně hrát. Zároveň vím, že vidím, že je sklenu RNG, ti hráči jsou dost dobří, takže musím hrát hodně opatrně a proto jsem se jako teďka rozhodl, že tady vůbec hrát nebudu. Nechci se tady nějak mrcasit, mají tanky na kopci. Nelíbila se mi vůbec ta situace, ve který jsem byl. Takže já jsem tady zůstal tady dole pod tím městem a našel jsem si tady ránu na to Fávo. Bohužel jsem se tady stakl o ty výběžky na tom baráku, ale Fávo nestihlo zareagovat na to, že ho střílím, tak dostal dvě rány. Bohužel tady ta neprobila, takže mám jenom jednu v klipu, takže si teďka nabiju. Nemá cenu teďka, nebo vlastně ani nemám sílu, nemám potenciál někam jet a něco udělat. Když nabíjete takhle s tím karem, tak prostě se někam ukliďte, kde na vás nevidí enemáci a stačí jenom čekat. Až budete mít nabito, tak pak zase můžete začít v té hře něco vyvádět. Takže já mám nabitý klip, zatím vyhráváme o jeden tank, no a vrátím se zpátky sem na ten mid a pokusím se něco taky udělat v té bitvě. Už jsem tady třeba minutu jenom jezdil a nabíjel, takže by to taky chtělo dávat nějaký damage. No, bohužel, oni mají ten kopec hodně, hodně dobře bráněný, takže já se tady budu snažit jenom dávat rány do toho leoparda. Bohužel dělo kara není úplně snapshooter, takže tady ty nedoměřené rány z otočky bohužel nebudou úplně úspěšný. A hraju tady tu defenzivní pozičku. Já tady vlastně bráním ty naše tanky, kdyby dostali přejezd od enemáků, zároveň tady vidím toho leoparda, bohužel jsem tady takel dvě rány od těch jejich medek a teďka už jsem skoro na ránu nebo na dvě, záleží od koho bych tu ránu dostal, no a odjedu proto sem dozadu na ten ostrov. Skoro je zatím 1-1, bitva celkem vyrovnaná a celkem dlouhá, jako na doli, to je už celkem dost dlouhá bitva, teda teďka padly dva killy na obou stranách, nebo jeden kill na každý straně takhle. A já teďka čekám, pořád mám tady tu defenzivní pozičku, čekám na chybu těch medek, a ta chyba teďka přichází, Fávo dostává ránu s trekem, leopard tam píkuje, dostává ránu s trekem a tadyhle velice, velice šťastná rána na to Fávo, když padalo dolů z toho kopce. Kdybych tady tu ránu netrefil, tak tu bitvu nevyhraju. Dopředu vám můžu spojnout, že by to už nešlo vyhrát. No a tady jsem v situaci 1v4. Já jsem měl za to, že to bylo jenom 1v3 a teďka jsem trošku překvapený, že to bylo 1v4. Takže bohužel, tady jedna rána od toho Fáva, mám 450, on mi dal 445, takže mi zůstává 5 HPček. Takže já teďka můžu umřít na héčko, na cokoliv. A leopard to strašně vygrídil, takže úplně zadarmo kill. Musím si dát pozor na to prase. Fávo vystřelilo a já stíhám ho zabít, protože mám 3,5 sekundy interclip, Fávo nabíjí nějakých 7. Takže tady jsem už zabil druhýho z 1v4 na 1v2. 4 killy, 4100 damage, zatím po damageový stránce nic teda úplně extra. Ale teďka jak to zahrát? Prase přede mnou
prase to vystřelilo a nagrídilo to, takže já dávám jednu ránu do vany. A teďka to prase musím ideálně zabít. Bohužel, tady ta rána ho podstřelila. Kdybych tu ránu probil, tak pravděpodobně bych byl ochotný použít tu poslední, zabít si ho, a protože to TNHčko nevím kde je, hrozně dlouhou dobu nesvítilo. A takže bych doufal, že se pak stihnu někam schovat a nabít si třeba celý ten klip, i kdybych měl nabíjet i tu první ránu. Tím, že jsem tu ránu zvorel, tak jsem si řekl, hele, OK, já to zahraju radši bezpečněji, prostě budu nabíjet, a to prase to uspěchalo, já jsem teda počkal, než si dobiju třetí ránu, takže jedna, dva, mám tu jednu ránu si samozřejmě nechám a nabijím. 5 killů z 1v4 na 1v1, teďka jenom vyřešit nějak to TNHčko, který nemá kill a hrozně dlouhou dobu o něm nevím. Takže jsem teďka hodně opatrný, nechci tu bitvu samozřejmě jako prohrát. No a objevilo se tamhle nahoře. Takže tadyhle celkem šťastná rána, ale 267 roll, což je jeden z nejnižších rolů s 380 alfa dělem. No a vidím, že to TNHčko na mě jede tudy. Takže tady mi vychází jedna halus snapshot rána. A on, protože měl jenom 80 HPček, tak se tady zabil tím pádem. Takže mi daroval toho kolobana, zároveň připravil o půlovku za 6 kg, ale myslím si, že to vůbec nějak jako nevadí. 1v4 kolobanov, myslím si, že to bylo hodně pěkně zahraný ten konec. To TNHčko bych možná nějak uhrál asi taky, kdyby se nezabil. Ale byl to válečník, Ridley Walters, kolobanov, a teda byla to jenom první třída. Možná mi tam chyběl ten kill na to M-ko, ale to vem čert. Takže Karo. Karo v peči 10-0, naprosto boží, úžasný stroj. Je to aktuálně jedno z mých nejoblíbenějších desítkových medek, celkově možná jeden z nejoblíbenějších tanků vůbec, jak taky značí můj battle count. Ten stroj kombinuje, jak bych to řekl, autentický playstyle a zajímavý zásobník, dobrou pohyblivost, dobrou depresi, ten stroj má prostě všechno. Rozhodně můžu doporučit, jestli někdy půjde sehnat nějakou normální cestou, než v nějakým šíleném pay to win eventu nebo v nějakých bednách. Takže tak, toliko ke Karu v patchi 10.0. Do komentářů mi můžete napsat, jak jste vy pocítili změnu v patchi 10.0, kdy máte nabito na začátku bitvy, jestli vám to už nějakým zásadním způsobem třeba pomohlo v nějakých situacích a tak. A to se všechno z tohoto videjka. Moc krát děkuji, že jste koukali, vidíme se někdy příště u něčeho dalšího. Mějte se fajn a zatím ahoj. Pokud bys se chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.